Dobrý večer, vážení diváci, vážení spoluobčané, přátelé. Já bych chtěl poděkovat za pozvání na dnešní předvečer oslav 17. listopadu i na možnost krátce promluvit. Pro mě, a věřím, že i pro řadu z vás, je svátek 17. listopadu spojený s rokem 89, svátkem, který znamenal naději, který ukončil jedno velmi nemilé období pro Československo a dal naději na změnu. A mě v té době bylo, a tady všichni vzpomínali předřečníci, mě v té době bylo 9 let a musím říct, že i řadu let potom jsem nějak výrazně tu změnu nevnímal, protože prostě jsem byl nejdřív malej kluk a pak puberťák na střední škole. Ale řada mých starších přátel a řada z nich je angažovaná v politice, nejenom v Pirátské straně. Tu naději uchopila a myslela si, že už jsme všecko vyřešili, že ta transformace poběží sama, že ten boj za demokracii, svobodu, tu každodenní osobní práci, ale třeba i politickou práci, nejen ve vysoké politice, ve sněmovně, ve vládě, ale v regionech, ve městech, jako není potřeba tolik řešit. A v té době vznikli politici, kteří svým způsobem vedli k tomu, že ta politika vyčpěla, že se stala kvůli řadě různých kauz, které provázely vývoj České republiky za ty strany z let 90. a následujících. Ta politika vyčpěla, vedla k jakémusi úpadku, k jakési politice elit. A někde v tu dobu vznikala Pirátská strana, je to 11 let, a vznikala jako občanská iniciativa. Takže tady nestojí rozený politik Bartoš ani náhodou. Mě někde na vysoké škole politika zajímala okrajově, ale prostě sešli se lidé, podobně jako v iniciativě Milion chvilek, kde samozřejmě jsou i politici z různých politických stran aktivní ve svých regionech a řekli si, pojďme s tím něco udělat, ono to je docela špatné. A pár let na to do toho vkročil i podnikatel Andrej Babiš a ukázal nám, že to může být ještě výrazně horší. Nebylo to jenom způsobem, jakým vlastně převálcoval v prvním volebním období se svým nástupem politiku na těch vybraných ministerstev, ale v následujícím volebním období zvítězil tak, že se stal dominantním hegemonem na české politické scéně. A po zvolení do sněmovny Pirátů, což je teď 3. rokem, jsme začali chápat, jak těžký je byť i ten politický boj o tu demokracii z pozice opoziční strany. A že to není nic, co vám spadne do klína gesty, ten výsledek, ale je to věc, kterou pokud chcete realizovat změnu, je třeba ji realizovat tvrdou prací, každodenní prací. Nejen na plénu, nejen v případě zákonů, ale v osobním životě. Propojovat lidi, snažit se najít dialog, protože dialog je nástrojem demokracie. Vyměnit tu možná starší politickou soutěž za daleko modernější politickou kooperaci, ale nejenom politickou kooperaci, spolupráci s odborníky. Vždyť i nejlepší výsledky v řešení covidových problémů přináší právě spolupráce s odborným sektorem, s vysokými školami, s vědeckými institucemi, s datovými analytikami, ale i s profesionálním sektorem vynálezců, vědců, technických specialistů. A právě takováto spolupráce může být tím důležitým dokončením transformace, která začala v 90. letech a bohužel zamrzla a následně nabrala obrácený směr. A já můžu za sebe i za Pirátskou stranu a za naše podporovatele říct, že se té práce nebojíme a tu spolupráci ve sněmovně vyhledáváme. A nemusí to být nutně spolupráce koaliční a volební, ale musí to být spolupráce faktická. Volební systém nám hold dává tu nevýhodu a není vůle ve sněmovně, což mě velmi mrzí, zvolit volební systém tak, aby každý hlas každého občana měl stejnou váhu. To jest, aby váš hlas ve středních Čechách, což je největší kraj, měl stejnou váhu jako váš hlas v Karlovarském kraji. To bohužel nezvládneme. To musíme udělat až v příštím volebním období. Ale tou faktickou spoluprací a propojování můžeme skutečně v souladu i s občanskou společností a ve spolupráci zvednout tu výzvu a v následujícím volebním roce v synergii udělat takovou kampaň, která dostane dobré politiky do sněmovny, která společně odprezentuje tu novou vizi pro Českou republiku, pro stát, který se snaží pomoct a nezaklekává, pro stát, který skutečně má vzdělání jako prioritu, pro stát, který se jenom nedívá k zahraničí a neobdivuje, jak mají tu super silnice, či jak zde funguje digitalizace a zdravotnictví. Ale ty věci reálně dělá. A i následující rok, ale pak ty další volební roky budou těžký pro Českou republiku. Nejen z důvodu covidové krize, ale celkovému ochlazení ekonomiky, který před ní přecházelo. Budeme muset skutečně řešit zásadní existenční problémy velké části lidí v České republice. Když kolem 40%, a to byla informace před Vánoci z průzkumu Českého rozhlasu a Akademie věd, 40% lidí v České republice strádá nebo je v nějaké na kraji existenční krize. To se prohloubí. Řada opatření, které budou muset politici po následujících volbách, ale už v tomhle volebním období v posledním roce řešit, budou opatření bolestná. Na to se musíme připravit. Proto je důležitý vést ten dialog, hledat ty chytrá řešení, investovat tam, kde se nám to v budoucnu vyplatí. Myslet na lidi, protože stát není jenom hrubý domácí produkt a výkon ekonomiky v porovnání s jinými zeměmi. Ale je to život každého jednoho člověka. Ať je to senior, ať je to žák nebo student, ať je to samoživitelka, či podnikající rodina, která v tuto chvíli vyžívá z 500 korun na den a to musí platit všechny své potřeby. To jsou všechno výzvy, na které se musíme zaměřit. A já doufám, že i v tom následujícím roce, protože nejsme den před volbami, jsme rok před volbami, v tom následujícím roce se nám podaří na platformě sněmovny v souladu s vámi, s občanskou společností, s odborníky, skutečně zastavit ten propad, i ten existenční propad jednotlivců a firem, nasměrovat to správným směrem. A protože právě práce je to, co se od politiků očekává, tak tím následujícím rokem setrvat v tom trendu té aktivity opozičních stran ve sněmovně, ukázat, že ta vize je lepší, než je současná vláda drobných dárků a budování stále většího vlivu jednoho člověka v této zemi a na základě toho získat podporu širokého spektra lidí a v těch volbách zvítězit a sestavit demokratickou vládu, která nás postaví na tu trajektorii směrem k západní Evropě a já věřím, že společnýma silama toho dosáhneme. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám hezkou oslavu svátku 17. listopadu.